Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Enjoy the video. Elektrikář akce začíná. Minions have spawned. Do I scare you, Brino? Já to teď kvůli ní budu muset asi smajtnout. On to fakt ukradl. Tak to ti jebe. On to fakt ukradl. Upřímně, bo nevím, jak je dělo na jungle. Mně jako nevadí. Mně vadí, když jede AP. A je proti mně. Tak je otravný. Dává mi to movement speed aj? Nedává. Ne,
Vezmu ještě tady ten spodek a půjdu pro toho. Vojdou, měli no. Dík za pomoc, kámo. Mám toho draka, no, ale jako dostala shutdown, no. Použila úplně všechno na mě. Ale kdyby nebyla debil, tak aj to draka smajtne, no. Teda zvede. Pět, ne sedm. Hold up.
To jsi přehnal, kámo. Nepřehnal. Ne, bylo tam 5. Jaký jsem, vole, zasínač? Jaký elektrikář, kurva? Down prank. It's cooking. A už se mi to nelíbí. Odzuřbané. Já jsem ti pomohl tady, tak ty pojď tady. Dostal jsi saba? Nope. Nevidím nikde, ani ve feedu. No ten, Mazi dával saba. Mazin měl resaba dneska. Heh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 
Yeah, buddy! Lightweight! Jakože jungle div jako je, no. Nebudeme si lhát, že? Vím, že mi ten shell blokuje jen spells, ale dám jej attack speed. Tak na klidování je to lepší. Ty už si dohrál Ark nebo co? Proč reálně nehraju jenom elektrikáře? Ty půjdeš v pátek takhle brzo spát? What? Ráno brzo stávám. Dobře. Tak jo, no. Ta ultina, jakoby... Jako vem si ten liter, no, já tě stejně vypnu. Mazin... Má asi nemá rád, kekvo. Je to dost možný, protože tady vůbec není. Sere aj na mě, sere aj na tebe, sere na všechny. Ah. Já mám taky real life, halo? Já mám i real life a celkem velký, actually.
čo bylo? Píči. Na to nemůžu teď líhnu vejce a vystřel jsem za to čekat hodinu a půl vejce vylíhne. A? Ty jsi napustil Teres nebo co kurva? Ty jsi ale raptor. Mazliko. Já to nemůžu komentovat, nebo nebudu. Ty vole. Když je tak mladá. Where is she? Mazliko. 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 Jak seš koko? Mazliko. Mazliko. Tady masnád vůčt hope a Joe smiles. Tak seš kokot? Tady jsi mi hodil 800, ty vole. Blázníš? What? Mazi hrabká ti? Teď si můžeš vybrat. Buď si dám dvojitého panáka, anebo detriko dolů na 10 minut.
Že by mrk mrk stream. Takže co mazy? Co z toho si vybereš? Jdu na autíčka. To máš ode mě na rohlíky. To je pěkné, ale pořád si ještě si nevybral. Děkuju za 800 peček. Lol. Chyba si rypl nějaký vody. Říkám, vyber si, já to nechám na tobě. Napisal tu fotku, že zle je voda. Nechám to na vás, děcka. Jsme dostali 4S.